Mám jí přinést normálně takovou tu Mám jí motorku, přinést? co se odráží a jezdí na to? Máte takovou tu malou? Jo. Já myslím, že by si možná na tom více No. hrála. Sofie! Pojď sem, tam nech... Víte, jak půjdeš vařit tu kávu, tak se tam stá. Tak, dej ňuňínka. Tu. Je dneska hezky, že? Pojď, ty si sama nepůjdeš. No, naskoč. Tak. Naskoč na tu Hondu. No a zmačkni pedál. No, ale už je tam mačkalo. Pozor, tady se chytni. Udělej to. No, udělej do toho. Maminka to umí, udělej to, maminko, do toho U. No. Maminko, ještě nám to ukáž. Já myslím, že už stačilo. Pozor, Sofie. Tak. Co to tu je? Telefon? Haló?